Takže ahoj. Takže teď budeme dělat zmrzlinu. To jsou zmrzlina. Je od Big Milk. Nejlepší jsou zmrzlina. Pro mě teda. Musíme si vytáhnout mističku. Nějakou. Třeba takovou malinkou skrátičku. Úplně jedno jako. Ale jako jsme moc velkou. Dřív jsem měla u tady. A učila mě dávat zmrzliny. Takhle si to jenom vykrájíte po kousíčkách. Jestli to teda vidíte, já teď mi něco dám. Takže moc nechám se na to rukama, protože nevím, jako na všechno jsem sahala, nebo na to sahal jiný. Takže tak. Jo, to je super. Tak. Jenom takhle připlácáme. No, je to jakoby... Odjíždneme, takže... Jo, takže... Kakao. Kakao. Jednou takovouhle velikánskou nožičku a posypete to celé. Protože je kakao. Skoro všichni. No a je to hotový, takže zmrzlina. Takže bye.